Takže čau lidi, zdraví vás Mbox a v minulém díle jsme skončili někde tady. A máme docela... Já mám blbej stav HPček. A je tu spoustu zomboňů. Já berem vodu. No. Prosím, ať mlíko dodává něco. Ty máš mlíko? No, ale ono mi to nedává nic. Hele, tamhle nějaký jester. Ty vesnici? Někde, já nevím. Tam je zomboň. Já co to mám na render distance? Mám asi normal, co? Far nemám asi. No to je jedno. Už mám to peču. Tady je jeden zomboň, který jde po tamhle tom typkovi. Jde po tam druhý, třetí, čtvrtý. Oh my god, kvá skupinka za ním, šest. Musím utýct, hele. Kde jsi? Tamhle. Bacha, jde po tobě jeden. Ne. Dobrý ho. Dobrý. Já potřebuji normálně dohýlovat. V té vesnici jich je teda dost. Hele, jde sem. Nebudeš po nás střílet? Nebudeš, přiblížíme se pomalu. Má enchantovaný. Mě by zabil hned, ale. Nemá ironový, má, to je lepší než chainový, ne? Enchantovaný, říkal jsem. No to jo, ale já jsem říkal, že má ironový brnění. Takže a že to je lepší než ironový. Nebo v obráceně, ironový je lepší. Jsem tu schovaný před mobama a budu je snipovat. Tady jsou dva typci, dělej pojď za mnou. Počkej, já jdu pro čestku tady. Nech mi tam nějaký věci, jsme nenechali ještě ani jednu čestku. Ukaž tady našim fanouškům něco. Tady ty jo, tady jsou jenom boty zase. Oh shit, co to bylo? Cože? Po tobě. Po mě prej zabil holejma rukama. A hodil po mě něco. Oni po mě šíci dohol. No, už je po mě. Tak, hned fail na začátek. No, tak to bylo velmi zajímavý, tak já se znova, teď se musíme zase najít. A musím zahrát Minecraft na Xboxovým ovladači. To jako připojíš ke kompu, jo? Mám. To budeš frajer. Tak pojď, jako se to hraje. Ty jsi debil, měl jsi někde Xbox. Mám ten ovladač, počkej. A k čemu ti je Vines spaven? Jseš tam už? Ne, počkej. Tak tam zalez, peč na nějaké Xboxový ovladač, se jen Minecraft mě zahraješ. Tak. A tak tohle. Takže tady Vincenzo se tady učí na Xboxu zrovna. Ako se to dělá? No, peč na to! Ne, escape a tak opravdu nechci. Tak jo, Mines, Pavel. Jsem tu? Řekni mi na jakém si Xku? 398. Já jsem na minus 900, tak to je 1200 bloků, tak to je v pohodě. Tak počkej. Jdu za tebou, má lásko, jdu za tebou. Joj. Tak já jdu. Já jdu taky. Já už jsem se vydal. Já jdu. Teď jsem na... Na radaru nikoho nevidím. A co to vlastně používáš? Race City Map? Nebo něco jiného? Já používám ten Nodus, ten to má taky aha, radar, ale musím upozornit, nehackuju z Nodusem, nepoužívám. Ani nefunguje tady, oni to mají strašně aha, dobře proti anti-cheatovaný. Ale radar používám. Takže kdyby si tady chtěl hackovat, tak vám to stejně nepůjde. Nebo vás někdo uvidí. Hele, já jsem hrál. Kde jsi? Chuje. Nějakým si minus šiku? 660. Já na 200. No, tak to si ušil stovku. Tu já jdu a už mám ubraný úplně nehorázný moc toho hladu. Jeden hunger bar. Je to ubralo tři normálně. Hunger bar. Já. Hunger bar. Já jdu po nějaký cestičce. Kde si minus 580 mám. Já jdu po nějaký dřevěný cestě. Já jdu po gravelový cestě. Oh,
tady je nějaká vesnice, nebo Proč to vždycky nejdeš opuštěný ty a barák já za a tebou tamhle musím jít? čas. Oh shit, nějaký cípek. Počkej, Jo, jsi to aha, to je ty? velká vesnice. Skáčíš teďka? Ne, já No jdu tak do takové nejsi na vesnice. poušti. Tak to O, nejsi ty. ne. Hele, sekl se. Hele, tady Jaký vzal máš nějaké Zetko? věci. No. Zetko? 511 a už budu na Já nule jsem jsem za chvíli. na minus 425, dobře, přiznám se. Stoneový meč, ten zrovna jako ne, Stounovej, ty ho děkuju. nebereš? Já ho beru, ale jako není to nejlepší. Počkej, tady, jo, tady. No, další dva Chtěl k tomu se stonový, ještě ne, projít. děkuju, hala. Jsem na 300, minus 340. Tak počkat. Sejdeme se na nule. Na nule tady Já je ještě vesnice 200, velká. 280 bloků. To se leko. Tam nějaký typek. Mám šírs, nevím na co mi jsou. Nehodil po mně šírs ten týpek. Jo, tady seš. Umře. Já mám tři Já tě srdíčka, zabiju. takže umřu. Už nemusíš. Už jsem. Už Já měl jsi jenom to. mrtvej. Jenom. Jo, on mě zabil, já měl jenom dvě Už jsem srdíčka. tam skoro. A nechápu. Mě jo. Nevadí. A No, už bychom to to je mohli nějak brzo, ukončit, ne? ne? No. Taky bych Ještě řekl. dáme tomu chvíli. A tady jsem už byl? Tady jsme byli minule, kámo. No, tak teď jsme v háji, no. A kdy? 3400 Teďka se jdu bloků já zabít, nebo nepůjdu. ty se dej zabít? Ok. Já jsem blíž Já jsem vodě. taky u vody, ale to je jedno. A teď jsem si ubral půl srdíčka. Oh my god, zombani, pojďte, hošci. Mě se tak laguje s tím ferepsem. Jsem rád, že se to zomboně trefím vůbec. Já se těším na Minecon. Bude sranda. Teď Tež. mám tři srdíčka, takže bude za chvilku po mně, tak se radši utopit. Ne, Už nedělej to, jsem, prosím. už dělám suicide. Prosím. Ještě 9 sekund. Už je po mně. Už je po mně. Hele, Už já jsem jenom se zase 3 nepodíval sekundy. na čas, ale... Už Já jsem pak tu. se vždycky zapomenu podívat, kolik bylo. Příště Teď si já mám vedle vezmeš sebe taky. mobil, Ne, já vole. se topím. Co Měl bych je, pít, kámo, napil jsem hrozný ten se. gluk. Přitom se lekl zombaňa. Já už ten A kde jsi? titulu. Mainz. Řekni mi Já to svém jsem na čísle. 390. Já jsem na minus 2000, prosím. Tak to je docela daleko. 2300 bloků, no tak jako jak chceš, ale jdu se utopit. Zabij Já se, jo, zabij se. najednou. Už se na tom pracuje. Podmořský svět Minecraftu. Opravdu překrásný. To Kdyby tam byla není, hele. chobotnice, tak možná jo. Rybičky tam můžeš hodit ještě. No. Textury nějaký, víš co. 13 sekund ještě. Jsi na 300? Tak Je nechoď nikam, když tě 390. nevyhodí nikam. 2 vteřiny. A pokud byste chtěli, tak vám můžeme poslat IP, teda dát IP do popisku videa. To nám nedělá problém. Jinak když si to dáte normálně, napíšete v internetu minestečka.net, tak
Tak vám tam vyjedou jejich všechny servery. Pak si to najdete, registrujete se. A my hrajeme, myslím, na americkým Jsem na číslo, který minus má tisíc. US 17. Jsem zase zabit. Hele, tak jo. Sejdem se Já na jsem se nule. chystal zabití, ale dobře. Sejdem. Sejdem se na nule, si děláš Uuu, srandu? tak tohle Já mám je kvůli tisíc husté. bloků a ty asi 20 nebo kolik? Ale o půlku méně než já. 400, to tak je práce. Ty, já zmáčknu F-ko a mám Protože máš normálně nodus, že ano? světlo pořád. Juhu. To je jenom světlo. Žádnej. Já si ho vypnu, nebudu čitovat. Skákání taky ubírá to, že jo? Tak to je pitomý. Jej, co jsem udělal? Zase Chris nodus, Angel, jo. Walter Hrozný ten kluk. Walking. On nepoučí se. Což odne. Já jdu Už je zase po máme té samé celkem. cestě, já jsem šel minule. Já furt chodím tou samou cestou. Já jsem taky na tom stejným. Hello, zombie se Já tady ti normálně spawnovali, takže zítra to dám asi pěstí, jestli to nepřežiju. nepřežiješ. O, už mě jednou hitnuli. Je tam nějaký typek. Pojďte. No tak to bude velmi Pojďte. zabijácký souboj. Jsem ho... Pojďte. O, no, já mám dvě srdíčka, prosím. Ty On zítra je dostaneš, ti říkám. zabil. Ká se dá Ne. tady souboj s nějakým typkem, když už jsi Ne, to je mrtvej. v pohodě. Já musím... Abych Hele, už myslím, nevyfailoval že by to tebe. Počkej, já stačilo tady musím toho zabít tohohle failování. typka. Mám přesilu, pomáhá mi zombík. Typně... Ty vole, vůbec nevidím, Jo. kam mířím. Ej, jo, Hoťák je mi se válečný. laguje. Ten vrah. Patem! Patem! Patem na patem! Mi dostává. Ty, já to vidím, že to přežiju teďka zrovna. Patem! Teď tě dohoním, ti říkám. Jo, trefuju ho. Já už je po něm, sakra, on je z něj zombi. Tři zombíci z něj. Těch věcí, dík von. Oh my god. No. Já jsem na Oh my minus god, to jsi řekl 50. pozdě. 150 teda. na minus něco. Dešeš. Tady těch věcí. Počkej. Já Ještě jsem na nerada nemám. minus 7800. Ty kokos, jsem měl věcí. Tak pojď na minus, na sto, Ti dám na pak. tisíc. Ale potřebuji vodičku a chtělo by to jídlo. A mám dvě lahvičky a dva papírky. Veď ty obrodu, já mám zombického masa. Jsi na minus 800, tak jak bys si mě mohl Nevidím. vidět? Tak Aha. pojď. Aha, hele. Když prej jako No. to, jakoby, jdeš pomalu, ne, víš co, jako sneak, tak prej tě, jakoby, ty zombíci No, tak... hustajnou. Tak Ale si dáme jdeš stres a pomalu. pak bychom to mohli ukončit, ne? To je rychlo. Kde seš? Já jsem Počkej, nedělej si na srandu! minus 1800. Tak. Minus 80 1080? tisíc, Já minus jsem na minus 1080. 1700 a šel Tak jsem to na je. druhou stranu. Já ti vždycky rozumím to jenom... Já ti... Ty jsi Vždycky ti rozumím normální. 80 jenom. Jsi hrozný. Já jsem ti tak rozuměl. Jsem na minus Počkej, minus 80. 1080? Já jsem na minus No, 780. teď už jsou na minus 994. Minus 800. A Zetko máš, já mám 333. Tam, ta, ta. Tak A to je trochu počkej, já rozdíl. mám Tak to ti jdu Zetko naproti. 196. Jaký máš X? Má minus 840. Tam nějaký typek. No tak to se Já to jsem na 900. Sakra. Teď, jo, Thomas, oh,
Tady For. taky vidím nějakého typka, teď mi tady Taky zmizel z dohledu ne, zrovna. není AFK. No tamhle, já tě vidím už. Kravičku. Počkej, já se tady jdu Vidím tě, jenom... jaký mám tě Pojď za modře. mnou, já si jdu pro vodičku. Ten, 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 Jinak bych umřel. ten. A běžíme, běžíme. Já mám tři hlavičky, ale. Chceš jednu? Provodu. Chceš jednu? Zabijeme Vojtu. Nevíte někdo, co tamto Zabijeme šeptá, nenápadně tyjo? Vojtu. Hrozný ten kluk. Zabijeme Neumím mluvit ani. Chceš jednu lahvičku? ho. Zabodnu ti dřevo dozadu. Katě jednu dám. Chytaj. Mně stačí jedna. Že tím se neoživíš. Já budu vzadu pořád. Tady ti dám toto, jestli potřebuješ kalhotky. Se ti hodily. Toto si můžeš vzít. Sakra, zdroj! Vždy jsme na spavnu, takže jako bychom měli trošku Tak vypadnout. dáme u toho kaktusu si dáme sraz. Půjdeme do toho baráku. Aaaa, U kaktusu, to je víc a silácky. ukončíme to v baráku. Ne, u To kaktusu to je ukončíme. mistr stylistik. Počkej, ale lopatou to jde zničit, to tady nemám, ale. Počkej, já se musím ještě srovnat hezký inventář. Ne. Tak už to Tak je neřešme a pěkně, aby ukončíme to to. bylo hezký. Tak. Tak je ještě takto. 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 A takto. Já myslím, že teď je to dokonalý. A myslím, že to pro dnešek můžeme ukončit. Takže... Jo. Tak doufám, že se vám video líbilo a že dáte like Nazdar. a přihlásíte se k Zdravím. odběru. Takže zatím čus. Je moje záda.